Dobrý den, vítám vás při další ukázce práce s traktorkem Mitsubishi, tentokrát v lese. Jelikož jsem si dosud neunášetřil na navijáček, používám k tahání malou rampičku na dřevo, na které je přidělaná řetězová spojka, zvaná zkracovací a obyčejný řetěz. Momentálně tahám 4-metrové vrbičky, tak jak si objednal zákazník na topení. Přizvedneme trošičku ramenama pládu, aby nedřela o zem a bude moct vyrazit. Jako obvykle, jednou rukou se těžko řídí a zároveň druhou těžko natáčí, takže omluvte kvalitu sníženou. Nicméně doufám, že vám aspoň něco málo tyto snímky objasní. To si myslím, že na dnešní malou ukázku bude stačit. Přeju vám hezký den, mějte se hezky, nashledanou.